Byl hubenej. Co děláš? Píšu Ondrovi. Ne? Tak já budu odpovídat. Ne, počkej. Kam voláš? No to se musí vyřešit. Musíme to vyřešit. No co je? Hele, No, Ondra mě nutí jet chlebíčky. no tak mu řekni, že mu dám do držky, jestli tě nutí jíst chlebíčky. Ať to sežere sám a to by to necpe, podívej se na sebe, jak vypadáš, tlusťochu. Máš tomu co říct, nebo? Dobrý den, paní Fetiová. No, dobrý den, pane Orle Sokolí. To jsem rád, že... Sokolíku, jak se- se máte? Já se mám dobře a vy, paní Fetiová? Ale no tak já se mám taky dobře, ale ráda bych si dala ten chlebiček, kdybyste byl tak laskavej a nechal mě tam aspoň jeden na zítra, já zítra přijedu. Ne, abyste mě to kurva zežral všechno. A vy přijedete zítra, jo? Dělají se vám boulej za ušima, já zítra přijedu v 10 večer, tak mě tam prosím... Ty vole, ještě řekni kam jedeš, ne? Já jedu do Prahy zítra, do Prahy. Já tu adresu vím, já to když tak dořeknu. No, ale buďte tak laskaví a nesežerte to všechno, jo? Nebojte se, něco vám tady nechám, paní Fetiová. Jste moc hodnej. Prosím tě, teď jsi drsná, doba se díváš na televizi a jsi z něho vyndaná. No, to je dobrý člověk, já ho mám hrozně ráda. Já vás mám taky rád. Jo, a vy mě sice neznáte, ale já vás znám. Já vás znám, paní Fetiová, já vás viděl Jo. několikrát, vy jste můj idol. Tak půjdeme spolu někdy na kafe, na cígo. To samozřejmě můžeme, hele, běžte, já se teď domlouvám s tvojí mámou na rande, ty jo. Přijedu, tak půjdeme na kafe někdy. Ondra nemůže, Ondra hraje Můžu, kecám, můžu, paní Fetiová. Jo, půjdeme spolu někdy. Prostě už se uklidní, matko. No, No, Tlusťocha necháme doma, my půjdeme spolu. Tak Samozřejmě. mějte se pěkně a nežerte to všechno. Ne. Nechme na zítra. Nechám vám tady určitě, už se toho ani nedotknu, je to jenom vaše, madam. Ještě jeden si dejte. Polipte mi prdel, oba. No tak, jak to mluvíš s maminkou? Dobrou noc. Dobrou noc, mějte se moc hezky a sladké sny, paní. A děkuju za syna, naschle. To děkujeme my vám. To je hodná. To je hodná. Ale měl by si dát ten donut, ona úplně hochu, dej si Já donut. nebudu si teď dávat, když řekla, ať jí to nejím. Dej si ten donut jeden, na co jsi ho donesl?